Mladí členové lezeckých kroužků z Rožnova a sousedního Frenštátu měřili síly při závodech pořádaných rožnovským střediskem volného času. Na stěně v tělocvičně základní školy 5. května bylo pro ně připraveno několik cest. Obtížnost se lišila podle věku závodníků, kteří byli rozděleni do 4 kategorií. Pod dohledem svých zkušených trenérů se pokusili stěnu slézt co nejlépe a co nejrychleji. V té nejmladší kategorii, do 6 let, byl první Tadeáš Vlček. Ve skupině 7 až 8 letých se nejvíce dařilo Dominice Horňákové. Silně obsazená byla kategorie 9 až 11 let. Tady si první místo vybojoval Matěj Kretek před Davidem Páclem a Michalem Strakošem. V nejstarší kategorii nastoupila jen dvojice závodníků a tak se na stupně vítězů dostali první Krištof Dorotík i druhá Patrika Horňáková. Jitka Proroková z pořádajícího střediska volného času byla s letošním už druhým ročníkem lezeckých závodů spokojená. Všem to šlo výborně, měli jsme v každé kategorii až 3 vítěze a myslím si, že všichni byli úžasní, bojovali až do poslední chvilky. Lezecký kroužek se během své poměrně krátké existence stal v rožnovském středisku volného času jedním z nejpopulárnějších. Fungujeme již 4. rokem a máme zhruba 45 dětí ve 2 hodinách.